Dobrý den, vítám vás u dnešního webináře k produktu Advanced Steel. Já doufám, že mě všichni dobře slyšíte a vidíte moji obrazovku. A nyní tedy pojďme k našemu tématu. Tímto tématem jsou zvláštní díly v Advanced Steelu. V originálním anglickém jazyce se nazývají jako special parts, to znamená, pokud byste chtěli hledat v nápovědě, která je pouze anglicky, nebo jste chtěli hledat na YouTube nějaká videa, tak hledejte pod tímto názvem. Toto téma, řekněme, spíše patří k základům znalostí v Advanced Steelu, nicméně doufám, že vám přinesu i nějaké informace, které jste třeba zatím neznali. Pojďme se podívat tedy na to téma podrobněji, takže řekneme si, co jsou to zvláštní díly, jak je vytvořit a nějaké další tipy a triky. Co to tedy jsou zvláštní díly? Jsou to nějaké prvky v celové konstrukci, které obvykle nemodelujeme ani jako nějakým plechem, ani profilem, ale jsou to nějaké prvky, které tedy nemůžeme třeba takto přímo vymodelovat. Musíme je vymodelovat třeba s nějakým objemovým modelářem. Může to být například jako samostatný spojovací materiál, třeba matice, napínací matice, ale i nějaké strojní díly. Tady mám jako na ukázku třeba s nějakou kladku. Může to být nějaká převodovka, poháněcí motor nějakého pásu a tak dále. Takže pojďme se podívat na to, jak uživatelé Advanced Steelu tyto prvky využívají. Já jsem si tady otevřel nějaký výkres. Pokud bych chtěl ty zvláštní díly najít v tom modelu nějak velmi rychle, tak samozřejmě můžu použít tady vyhledávací filtr, kde tady úplně dole vidíte tu ikonku takhle oranžovou, takže když já na to kliknu, tak se mi vyberou všechny zvláštní díly v tom modelu. Vidíte, že tady v tomto modulu je pouze jeden, my se na něj pojďme podívat. Vidíme, že je to tadyhle u toho žebříku a jsou to vlastně vrátka. Jo, takže tady vidíte ten příklad tohodle, jeden příklad použití zvláštního dílu. Vidíme, že ty vrátka jsou poměrně pečlivě namodelovaný. Doporučuji s tou pečlivostí nepřehánět, protože pak významně roste velikost toho DVG souboru a pokud by to bylo hodně podrobně, tak to zpomaluje tu práci s Advanced Steel. Tak, nějaký další příklad, kde byly další příklad modelu, kde byly ty zvláštní díly použity. Tak tady jich je už trochu víc, no a je tady vidět jako takový jeden z velmi klasických příkladů tedy. To tady ještě zazumuju s tím. Takže tady máme nějakou napínací matici jako zvláštní díl. Takže to je taky jeden takový příklad, nebo je tady v tomto modelu, vidíte, použitá jakoby sestava kotevních šroubů, jako jeden objekt, třeba takto. No a pojďme se podívat ještě, jestli tady ještě něco máme, takže já to ještě jednou takhle vyberu. A vidíte, že zvláštní díl tady, nakonec já můžu postupovat tak, že si, když je mám teďka vybrány, tak můžu si nechat zobrazit pouze tyto. Udělám třeba takto. Takže teďka jsem vypnu všechno, kromě zvláštních dílů. Tak bude chviličku trvat, protože ten model je větší. Tak. Takže vidíte, že tady
je i třeba jako kompletní sestava použitá, nebo i vlastně tady nějaké schodiště se zábradlím, které může být vlastně pak podrobně třeba zpracováno v nějakém jiném tom modelu a do tohohle modelu to bylo pouze vloženo. Tak ty zvláštní díly, pokud bychom na ně poklepali a podívali se na vlastnosti, tak ten zvláštní díl má nějaký název, vidíte, je to tady pod nějakým názvem bloku. Je to totiž blok a k tomu se teďka dostaneme podrobněji. Já tuhle ukázku už zavřu. A pojďme tedy na další body. Takže jak vytvořit zvláštní díl? Jak už jsem před chvíličkou zmínil, je to jakýsi blok. A vlastně, když vkládáme i DVG soubor příkazem vlož do výkresu, jako externí DVG soubor, tak vlastně taky jej máme ve výkresu jako blok. Ovšem je tady jedna důležitá věc, totiž co ten výkres, který vkládáme, nebo když ten blok vytváříme, z jakých objektů je vytvořen. Totiž musí to být buď nějaké ty 3D solidy, neboli tělesa, nebo to můžou být advanced steel objekty. To je, nemůžou to být zase nějaké další vnitřní vložené bloky. Jo, to si pojďme na to teďka podívat, nebo to si ukážeme za okamžik. No takže vytvoří se ten blok, ale potom se musí vložit, ne příkazem vložit, ale musí se vložit příkazem zvláštní díl, který najdete v paletě v kategorii nástroje. Takže to je jedna možnost, jak se vytvoří ten zvláštní díl manuálně, nebo další možností je použít nějaký přípoj. Takže tady vidíte ta kategorie, advanced obsahuje kategorii parametrických přípojů vlastně s nějakými stáhlami, stáhlová stužení, kde jsou ty napínací matice a další prvky. Takže teď se na to pojďme podívat, jak se to dělá reálně. Takže já začnu tím, že bych si chtěl vymodelovat například nějakou matici jako zvláštní díl. Proč se tohle to dělá? Já třeba chci prostě v modelu mít samostatně matici, není součástí nějakého šrubového spoje. Jo, takže Advanced Steel umožňuje vložit, on vkládá ten spojovací materiál jako celou sadu, to znamená šroub, matice, podložky. Můžu vložit i samostatně šroub, ale třeba tu podložku nebo samotnou matici vložit nemůžu. Takže já si ji vymodeluju pomocí 3D modeláře, který obsahuje Advanced Steel, takže tady mám nakreslenou nějaký polygon, třeba budu chtít nakreslit tu matici M20, takže z polygonu vytáhnu prvek, zadám tloušku té matice, pak tam vložím nějaký kvádr, nějaký válec, tak střed zadám, teďka poloměr a výšku zase 16, no a potom použiju operaci rozdíl, to znamená, že odečtu ten válec od toho hranolu, no a mám vytvořené těleso. Tak mám vytvořené těleso. No a nyní z tohoto tělesa vytvořím blok. Klasicky příkazem blok. Takže můžu ho teďka nějakým způsobem nazvat matice M20. Tak základní bod, tady to mám zrovna v nule, vyberu ty objekty. A tady mám nějaké možnosti, buď to převést jako na blok, nebo vymazat a tak dále. To, co se má stát s těma objektama, to asi znáte z AutoCADu. Já potřebuji hlavně tu definici toho bloku. Jo. To znamená, mně stačí to teďka vymazat, já to můžu klidně vymazat a je to. No a potom, jak se s tím dále pracuje, já ten blok, jak jsem zmínil, již vložím, tadyhle v paletě je příkaz zvláštní díl Advanced Steelu.
Středový bod znamená, to je vlastně ten bod vložení, takže já se tady třeba chytnu tohohle z toho nosníku a tady se objeví nějaká hláška, že já vlastně musím zadat nějaký název. Takže já tady teďka vyberu ze seznamu ten blok, který jsem teďka tady právě vytvořil, takže matice M20. A tady můžu zatrhnout teďka použít jméno bloku jako označení. Co to znamená, že ten název toho bloku se vloží tady v kartě označení do pole jméno. Jo, takže jinak samozřejmě můžu přiřadit nějakou hmotnost, kterou bych, to znamená, když to pak mám v nějakém kusovníku, tak teďka teda nevím z paměti, kolik by to vážilo ta matice, ale tam odhadnu. Nějaký materiál bych tam třeba mohl zadat. Jo, to v podstatě teďka tam ani nebudu uvádět. Je to jedno. Bohužel toto se musí vlastně, to znamená ta hmotnost a ten materiál se musí tam zadávat pokaždý, když prostě vkládáte ten zvláštní díl. Takže to je jaksi nutné. Tak, takže to je jedna varianta, jakým způsobem vložit zvláštní díl. No a jakou to má výhodu? Totiž s tím zvláštním dílem lze dále pracovat. Například lze přivařit tu matici k tomu nosníku. To znamená, já tady použiju příkaz svar bodem, vyberu ty objekty a zadám někde svar třeba tady. Tak, takže to znamená, pokud bych teďka provedl položkování, tak já můžu vytvořit výkres toho dílce, provedu tedy to položkování. Tak tadyhle vytvoříme si nějaký způsobem výkres. A podíváme se na něj. Jo, takže vidíte, že ta matice, tím, že jsem ji přivařil, je součástí toho nosníku. Máme ji tady uvedenou i v tabulce výpisu těch položek toho dílce. Tady vidíme, že je to nějakým způsobem i zde zobrazeno. Vidíte, že to dostalo číslo položky a tak dále. Takže to je to, jakým způsobem jedna ta varianta, jakým způsobem se vloží. Tak další možností je nějaký ten přípoj, jak jsem tady zmínil. Takže já bych tady udělal nějakou ukázku, takže tadyhle v těch s tím si správce přípojů a tady je kategorie stužidla s napínáky a já si tady vyberu tento přípoj napínák se styčníkovým plechem. Takže vyberu jeden nosník, druhý nosník, teďka nějaký počátek systémové osy, to znamená, je to nějaká diagonála. Tak. Máme to hotovo. A tady vidíte, se nám vytvořil ten zvláštní díl. Já tady můžu zadat nějaké vlastnosti, to znamená i typ té matice, takže já řeknu, že tadyhle ten, že to bude vlastně s tímhle s tím přivařením, že to bude přivařeno vlastně k tomu prvku. Tak, takže to je využití vytvoření pomocí nějakého toho přípoje. Pojďme se podívat dál. Tady vlastně v předchozím bodu bylo také nějaká možnost, zmínil jsem, je
nemusím vytvářet ten blok přímo v tom výkresu, ale můžu ho vkládat jako DVG soubor. A ona totiž existuje, pokud se budete používat nějaké ty zvláštní díly častěji v různých modelech, tak je dobré si to někam uložit. A ona už existuje v Advanced Steel složka, která se jmenuje Symbols, která obsahuje už řadu vlastně těchto různých bloků a nakonec ta napínací matice, kterou jsme tady viděli v tom přípoji, tak i ten blok vlastně jako DVG soubor tam musí být k dispozici. Je prostě v té složce. Takže i vy sami si můžete ukládat ty bloky třeba do této složky. Záleží pak na vás. Já bych to tady taky ukázal, jenom abyste to viděli, takže když se dává ten příkaz vložit zvláštní díl, tak já to teďka vložím tady někam sem třeba. Takže nebudu vkládat teďka z výkresu, to znamená, tady mám seznam bloků v tomto DVG souboru, ale já dám procházet a ono mi to už rovnou se tady nasměřuje přímo do té složky Symbols. No a tady já bych si mohl vybrat, těch DVG souborů je tady celá řada. A no, tady použiju, třeba tady vidíte, je tady nějaký pod označením NUT, tak to jsou třeba taky vlastně různé tyhle ty matice a podobně. Takže dám zase použít jméno jako bloku označení a je to tady vloženo. Tak, teďka jsem chtěl ještě znova se vrátit k tomu, totiž trošku k té definici toho zvláštního dílu a proč vlastně ty zvláštní díly dělat. Já jsem tady chtěl zdůraznit rozdíl mezi 3D solidem blokem a zvláštním dílem. Totiž pokud budu mít ve výkresu pouze nějaký solid, tak jako nějaké těleso, tak ty se mi budou ve výkresech zobrazovat, ale je důležité vědět, že bloky se nezobrazují. Naopak, a zvláštní díly jsou de facto bloky, ale prostě určitého druhu, a ty se zobrazují a lze položkovat a tak dále, jak jsem to zmiňoval. Já to tady teď ukážu, aby to bylo zcela jakoby jasné nějak prakticky. Takže tady v tomto modelu mám, když se kouknu, spustím dialog s vlastnostma, tak tady mám nějaké, vidíte, je tady nějaký blok, jmenuje se tyč závitová, je tady nějaká matice taky a tak dále. Ale jsou to bloky. Já si, dejme tomu, to bloky někam skopíruju, nebo možná je nakonec můžu nechat i tady takhle, jak to máme, uděláme si nějaký axonometrický pohled na tu konstrukci. Takže nějaký výkres, tady použiju nějaký základ a nakonec můžu to třeba ukázat takhle, je to malý výkres, takže dobře, podíváme se na ten výkres. No a je vidět, že tady, když bychom to porovnali, prostě ty bloky tam nevidíme. V okamžiku, když já rozložím ty bloky, které tady máme, tady vidíme i nějaký ten plech, je tady značený, takže když já to rozložím klasickým příkazem rozlož, tak teď už to není blok, už je to těleso. No, to znamená, já teďka můžu zase rozložit to. Tohle to taky rozložím. Ty ostatní zatím nebudu rozkládat. No a nyní, pokud já tady zadám aktualizaci,
to můžu samozřejmě udělat i tady teďka, jako vidět není, koukám. Já to udělám tadyhle jako aktualizaci na tvrdo. Tak vidíte, teďka to, co jsem rozložil, to jsou vlastně tělesa a ty se tam teďka zobrazují, takže to je podstatný rozdíl. Prostě blok se nezobrazuje, těleso se bude zobrazovat. Ale to těleso jakoby nemůžu nějakým způsobem rozumně popsat, samozřejmě se nebude položkovat a tak dále. To znamená, může to být nějaký navazující díl, který třeba nechci mít v konstrukci, jako v kusovníku. No a jak z toho třeba udělat pak i ty zvláštní díly, takže tady on je to tedy nějaký blok, já se kouknu, jak se jmenuje. Tak má tady nějaký vkládací bod, to znamená, když to tam chci dostat, tak já bych udělal, já si třeba přesunu teďka souřadný systém do. Ještě jednou. Do vložit. Tak. Tenhle ten, já si to posunu třeba takto. A pomocí toho příkazu zvláštní díl tam vložím. Otázka teďka, jak je to orientovaný, to teď sám nevím. Takže tady najdu ze seznamu. To bude toto, akorát to musím otočit o 90 stupňů, takže tu zetovou souřadnici a to můžu udělat 3D otoč třeba, anebo to tam vložím znova s tím, že si otočím nejprve souřadní systém okolo osy X. Tak a znova to vložím. Tak. Takže dejme tomu, že to je v pořádku. No a teďka, když bych provedl, můžu i třeba provést položkování a tak dále samozřejmě. A když provedu zase aktualizaci toho, výkresu. Jo, takže vidíte, že to dostalo už teďka číslo položky také a zobrazilo se to. Takže takhle já můžu už z nějakého existujícího bloku, který mám zrovna vložený do výkresu, tak takhle nějakým způsobem tam můžu z toho udělat ten zvláštní díl. Tak, no a teďka ještě jedna možná důležitá vlastnost, která tady je. Sice jakým způsobem, kde se bere to značení těch zvláštních dílů. Když se koukneme tady do toho našeho výkresu, tak ta matice je tady označená a je to z toho, jak jsme ji tady vkládali. Je to ve vlastnost, tak jsem kliknul na svar, tak ještě jednou, tak. Je to tady v tom označení, tady je jméno matice. Ovšem, třeba teďka, kdybychom si udělali ještě výkres tadyhle tohodle prvku, to znamená k němu už je připojená ta napínací matice. Já udělám ještě výkres tady tohoto prvku, stejným způsobem jako předtím. Tak tady jakoby chybí ten název té tabulce. No,
Je to tím, že když bychom se podívali na ty vlastnosti, tak tady v označení to prostě není to jméno. Já bych ho tady musel udělat manuálně, ale ten zvláštní díl vznikl z přípoje. A totiž ve vlastnostech zrovna tohoto přípoje, když bychom se podívali zpátky, tak on tady je, vidíte, ve vlastnostech automatický název a on tam dává tady název napínáku. A když jsme se teďka podívali do vlastnosti přímo do toho zvláštního dílu, tak vidíme, že tato informace se vnáší sem do čísla artiklu. To znamená, navrhuju, pokud budete používat tyhle přípoje s těma táhlama, s těma napínacíma maticema, které to dávají do toho číslo artiklu, tak je dobré si třeba upravit defaulty. Jo, abych já to tady nemusel vždycky manuálně vypisovat, ale mohl jsme použít tady tohle číslo artiklu. Tak se pojďme podívat na defaulty teďka. Tak tadyhle, když použiju filtr, napíšu, stačí napsat ZVL jako zvláštní díl. A tady ve výpisu materiálu vidíte, že je tady výchozí označení zvláštních dílů je tadyhle takzvaný token, parametr denotation. A ten, z toho se tvoří potom ten název, který se používá ve výpisech a tabulkách. A já tady mám uvedenou ještě vlastně poznámku, že já tam dám to procento item number. Tak tadyhle, aby to Advanced Steel pochopil, tak dám načtení do Advanced Steelu. Tak a podíváme se sem. Tak tudíž teďka, když jsem tam dal do těch defaultů to item number, tak ten název se nebude se brát tady z té kolonky jméno, ale bude se brát tadyhle od toho, z té hodnoty číslo artiklu. To znamená, že já tady u těchhle z těch musím prostě to jméno zadat sem do čísla artiklu, aby se mi to potom zobrazovalo. Jako, jo, můžu tadyhle napíšu, já nevím, no. Já si můžu vymyslet nějaký CSN ISO a tak dále. Ať to vidíte ten rozdíl. Jo? To znamená, že teďka jsem upravil tuhle informaci a když bych se podíval sem, tak v tuhle chvíli samozřejmě ještě nedošlo k aktualizaci, ale v okamžiku, když dám aktualizovat výpisy, jo, tak víte, už se tady zobrazila tato hodnota z toho názvu. Takže to je to, co jsem ještě chtěl tady k tomu doplnit, k tomu značení. No a teď se pojďme ještě takhle ve stručnosti podívat na nějaké další defaulty, které se týkají zvláštních dílů. Takže, jak jsem říkal, tady stačí zadat. Za prvé je tady default, který říká, že kontrola kolizí probíhá včetně zvláštních dílů, což si myslím, že je dobré. A s tím člověk nemusí vlastně nějak nic dělat. Nicméně je tady u těch spojovacích elementů docela další věc. Pracovat se zvláštními díly jako s normálními objekty. K čemu to je dobré? To se hodí právě pro modelování. To znamená, pokud já bych měl třeba zvláštní díl vytvořen, třeba to by byl nějaký plech, součástí nějaký větší konstrukce nebo něco takového. Já to teďka možná můžu tady zkusit udělat, že bych to tady třeba z toho to skopíru takhle stranou, ať to máme, ať to možná bude nějaký zřetelnější, takže já třeba tadyhle to z toho teďka udělám zvláštní díl, jak, to znamená
Vytvořím si blok. Deska, třeba z toho nazvu. Referenční bod dám do středu toho. Tak to nakonec můžu vybrat objekty ještě. Tak, OK. Tak a teďka tady vložím ten zvláštní díl, který jsem tady měl. To úřadný systém si udělám globální ještě. Tak, vložím to někam sem. Tak tady by se to mělo jmenovat deska. A tady, aby jsme to pak měli správně, že jo, tak tady do toho čísla artiklu tam musím napsat prostě opravdu to, co potřebuju, já nevím, plech. Teďka, nevím, pl, třeba 8 krát, já nevím, 100, teď nevím přesně ten rozměr, ale prostě můžu tam dát ten název, nebo tam můžu nechat to deska a tak dále, jak chci. Tak to není teďka podstatný. Ale co jsem tady chtěl k tomu, já tady vložím ještě další nějaký, samozřejmě tohle to bych mohl dělat klasicky plechem, jo, to je v celku asi jasný, tak já sem dám nějaký plech, třeba to může být takhle, ale dám to na opačnou stranu, podívám se teďka, jak to tam se zobrazuje. Jo, takže ne. Tak nahoru, tak teďka by to mělo být jakoby na sobě. No. A teď já sem vložím, můžu to spojit právě nějakým šroubem. Co je samozřejmě potřeba vědět, že když vkládám šrouby do plechu nebo do profilu, tak ty šrouby si tam díry udělají automaticky. Samozřejmě, když chci to spojit jako s tím zvláštním dílem, tak tu díru si tam musím udělat dopředu. Jo, to je důležitý jako vědět, aby jste nebyli překvapení. Tam prostě se díra neudělá. No, ale já můžu vybrat obojí. Zadám ten střed tady. Jenom jeden tam chci. No a teď ono není to úplně, jako bych řekl, jasný, ale tady vidíte, no nakonec, když bych se kouknul zepředu na tu konstrukci, tak to možná bude vidět lépe. Tak vidíte, že ten šroub uvažuje i vlastně s tloušťkou tady, nebo s tím rozměrem toho zvláštního dílu a proto nastavil délku toho šroubu, že prostě se s tím uvažuje. Jo, takže to je význam tohohle defaultu, pracovat se zvláštními díly jako s normálními objekty. Takže to je ode mě vše. Já vám děkuju za pozornost. Těším se naslyšenou nebo viděnou u nějakého osobního setkání nebo případně u dalšího webináře.